večer. Děkuji. No. Děkuji, dobrý večer. Děkuji za krásný potlesk v poměrně hnusném týdnu. Tedy aspoň pro mě možná máte jiný zážitky, ale musím říct, já jsem z toho takový docela rozmrzelej. Jednak mě fascinuje to jednání těch politiků. Oni furt jedna a furt mluví o procentu z DPH, jestli dají 9%, 10%, procento dolů. Církevní restituce, jestli se domluví, nedomluví, jak to bude, kdo ustoupí. A mezi tím je teda vražda v Chomutově, člena ČSSD, což je, dá se říct, zhruba jednou ročně. A všichni ty politici z ČSSD říkají, já ho neznal, já jsem s ním nemluvil, já ho neviděl. Druhá část říká, to je až tam v Chomutově. Jako by to byl Vladivostok, nebo co? To je z Prahy za hodinu. A říkají s politikou, ne, on podnikal. A v čem podnikal? Jak podnikal ten muž? No podnikal tak, jak se u nás dneska hodně podniká. Přes politiku, přes vliv v politice a přes to, co všichni známe, že si to prostě... Tady už se totiž podniká hlavně v politice. Takže je to samozřejmě strašná zpráva a je možná důležitější než 1% z DPH. Tunel Blanka je černá stavba. 30 miliard. Co to je za zemi, kde my jsme dali 30 miliard, teda ještě ne. A teď oni se dohadují, je to černá stavba, není, tak to zazdíme. Symbolický proto je jenom to, že to je tunel. To se trefili. Ale... Já bych rád požádal ty politiky, ať přestanou pořád klábosit o ekonomice. My tady máme vážnější problémy, než je ekonomika. My potřebujeme vládu, rychle vládu, hlavně vládu práva. A prášky na hlavu bychom měli dostávat zdarma.